Ahoj holky a kluci, tady je Radžníš a vás srdečně zdravím a vítám vás u Action. Tak jsem si to tady chystal a zjistil jsem, jak mám kameru výš, že mám nějaký úzký ubrus. Tak jsem to podložil ubrusem z jiného pořadu. Budu muset asi koupit nějaký nový ubrusy. No, nicméně, tak já jsem tady a teď jsem si uvědomil, že jsem si sem taky nedal vůbec zrcátko, abyste na mě viděli. Wow, tak ho zkusíme nastavit. Jo, ahoj, Radžníš je tady. A já to nebudu teda zdržovat a pustím se do toho vhledu. Takže kutálej se vajíčko po květovaném talířku a ukaž nám, co je uvnitř sebe. 3, 2, 1. O? Takže v prvé řadě. Žádná kontrola. Nad tím, jak budou probíhat události. Rozhodně jsou tady dvě záležitosti, které vstoupí do těch našich. To znamená dvě věci, které ovlivní naši záležitost, která zdá se není nějak složitá. To znamená, ke své věci my víme, jako co se má dít, jak to má být, a víme, jak to je v našem vztahu a jak to má být, víme, jak to má být s naší prací. Jo, informace máme. To není, že bychom neměli informace, že bychom to neměli vnitřně nastavený, jak máme. Víceméně ten náš obrázek kompletní, jak je vidět. Ale s čím rozhodně nepočítáme, jsou právě tyhle ty dvě záležitosti. Tadyhle to je něco úplně jiného. To není jako stejný kvality, jako jsou tady ty. A můžeme si to představit jako vesmírný odpad kroužící kolem Země. Jo? My jsme ta Země, to je náš plán a to je ten vesmírný odpad. Možná, že když řeknu vesmírný odpad, tak ono to skoro vypadá, že ten vesmírný odpad tady bude kroužit do aleluja, ale on to vlastně není vesmírný odpad. Jsou to takový spíš planetky, mi přijde. Jakože tady krouží a prostě ta gravitace udělá to, že to přikrouží jako k nám. Otázka je kdy. A tohleto se jeví jako nebezpečnější. Protože to se hodlá rozpadnout na 4 části, na 4 kusy a ty 4 kusy nás pak zasáhnou ping, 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 ping v nepříhodnou chvíli. Krátce po sobě mi chodí a my tady v tom našem plánu, jak můžeme vidět tady tu bublinku malou, máme něco, co je křehké, něco, co tak úplně chráněné není, rozhodně to není chráněné před tímhle. A pak je tady ještě jedna menší, téže kvality. A pak je tady tahle jizvička, to je nějaké naše zranění, to je bod 3, a pak je tady naše slepé místo. No to vnímám tady jako tu mlhovinku takovou. Takže tento jeden kus se rozpadne na 4, zasáhne a my jak se budeme tak jako ten náš plán sebe točit, bude mít nějaký rytmus, bude mít nějakou setrvačnost. Když bychom to přirovnali k vlaku, který se snaží zastavit před překážkou, no tak to udělá bum a nezastavíš, jo. To nestačí vůbec zaregistrovat. To je něco podobného. O, Ražníši. Ty jsi ale vtipálek. Co si to tady chystáš na ty lidi? No já ne, přátelé, já ne. To se tady chystají na vás z hůry, jako. Ty vás jenom varují vlastně, abyste byli připraveni, že se to stane, že se tomu nevyhnete, že jako si tady něco šušňáte a myslíte si, že to bude v pořádku, ale být obezřetný znamená být připravený na všechno, i na tuto variantu. No a tady to teď vypadá, že to stojí. Že to stojí a že to nemá žádný vliv, ale právě to, že to stojí, umocňuje tu hrůzu tohodle, že to někdo pozoruje. Díky tomuto to my můžeme pozorovat, že se to děje. Tady něco stojí, něco je neměnýho a nám se to tadyhle vedle jako bortí. Díky tomuhle
A my si říkáme, kurňa, jak to, že tohle se utrhlo a jak to, že tohle nás zasáhlo a představilo to ten náš život. Přičemž tady to ale není úplně doslova a do písmene, jakože to tam stojí. Ono to tam bude stát jenom tak dlouho, dokud tady nebude udělaná ta práce a pak to spadne taky. Jo, pak to spadne a mně přijde, že tady ta záležitost se tak jako točí kolem vás a zasáhne vás tak po celém jako povrchu. Tady to spíš bude takhle přímo. Přímo dolů. Přímo dolů to takhle spadne. Můžete si to vlastně představit, jako kdybyste dali na takovou tu houpačku, to není houpačka, takový ten kolotoč vlastně. Na kolotoč, kdybyste dali takhle nějaký 4 kousky a roztočili ho, no tak to bude lítat všude kolem. A tohle je, že vlastně to pustíte přímo do toho, do mixéru. Tak nevím, co je lepší. No a tohle, co vidíme celou dobu, to je nějaký náš, to je nějaký, jak to přirovnat, náš vzdech. Takový jako, který odlétne. Protože já tady totiž vůbec necítím zvuk žádnej. Jo, já tady necítím, že bychom udělali, co se to děje? Bože můj. Ne, my jsme úplně ticho. My jsme tak konsternovaní a tohle je tichý vzdech, který uplyne v čase. A kolik času? No rozhodně je mezi, no tak, jak se tohle to děje, tak to trvá, jako ten vzdech přichází, řekněme, za dvakrát tak dlouhou dobu, ale řekněme, když by tohle trvalo 10 dní, tak třeba za měsíc uděláme. Co se to stalo? Za měsíc. Jakože nám to dojde teprve. Což je na tom to nejhorší. To je na tom to nejhorší, že nám to vlastně nedojde, když se to bude dít. Až za ten měsíc si řekneme, bože můj. Jo. Když by tohle bylo měsíc, no tak tohle bude téměř půl roku. Jako, Ježíši Kriste, já jsem byla ale blbá. No jo, no tak já se vám nechci jako smát. Konec konců, všechny věci se dotýkají i mě. Já mám pocit, že tohle ale trošku jako znám, že jsem to jako zažil. Takže otázka je, co s tím uděláte? No. Dobře, pak je tady ještě toto. Já nevím, jestli to vidíte, můžu vám to asi trošku muset přiblížit. A radženější, ať to nevyleješ. Vidíte to? Tadyhle je prvotní šok jako. Tohle je prvotní šok. To znamená, vy to zaznamenáte v určitý rovině, ale nedáte si to do souvislostí. Protože z vaší perspektivy, a teď já to asi budu takhle chvilinku držet nahoře, vy z vaší perspektivy vidíte pouze to, že se něco rozpadá, ale že vás to má ovlivnit, to vás ani ve snu nenapadne. Na tuhle záležitost nevidíte už vůbec. A bude se muset stát všechno to, co jsem říkal. Bude to muset odeznít, uplynout nějaký čas, protože vy vlastně se budete muset otočit kolem své osy, abyste vy viděli, že je třeba také projevit nějakou lítost nad tím, co se stalo. Jakože dává vám to smysl, když to říkám. Takže, já samozřejmě nepřeju nikomu nic zlého, ale mějme oči na šťopka, přátelé. Mějme oči na šťopka. Mějte se krásně. No a na viděnou třeba zítra. Pa, pa, pa.